Dneska to budou informačky. Tady to bude o dalším týmu a tady to. Já se vám omlouvám, že já dlouho nevyšlo video, bylo to z toho důvodu, že jsem neměl hodně času, něco jsem ještě něco jako nedělal, něco zařešil a tady to. Jo, a prostě, takže... Prostě jako to nemám moc času, tak kuchajte to. Každý den nemám moc času na natáčení. Jestli jsem Ahrvex, jo, ale... můj bratranec, jestli jste viděli to video, tak se na něj hnedka koukujte v tom videu. A on se jmenuje Damovec Jirama, má taky svůj kanál, jenom to mě zaskočil, abyste nemuseli čekat, až vidíte třeba za měsíc video. A já vám to teda řeknu. Tady ten příští týden přijede ze Slovenska. On byl teď na dovolení, tak ještě s tím před dovolenou natočit to video. A takže on přijede tam tu neděli, co teďka bude. Takže jakoby... Takže v neděli přijede. V sobotu nebo v neděli, dneska je neděle, 17. nebo 18. on přijede za týden a od pondělka, za týden od pondělka už budeme točit normálně videa, takže už se nemusíte zase říkat, jo, Vojgore, natoč už další video, už to byl měsíc a tady to, chápete to, Vojgore normálně. Tady to bylo z informace zatím všechno a já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čau čau čau. Tu es tout, je t'appuie.